Jsem zpátky! Yo, what's up guys, já vás vítám u dalšího videa. Konečně po dlouhé době jsem se tady objevil. Ano, já vím, červnu 6. by to bylo už... Ne. To kecám 2 měsíce. Co jsem tady nebyl? Pane bože, to byla doba. No, já jsem tak rád, že jsem zpátky! No, každopádně, čemu vlastně slouží toto video? To si teďka následně ukážeme. Jako první bych chtěl říct si velké díky za překročení 100 odběratelů, což je můj 3. cíl, který jsme právě překročili. Video jsem chtěl udělat, ale vzhledem k tomu, jaké se objevily komplikace, které jste mohli vidět v příspěvku, který jsem dával jak na Instagram, tak i na Discord server, tak prostě tam máte ty komplikace vypsané, kvůli čemu vlastně byl vůbec kanál pozastavený a všechno je tam nějak vysvětlené. Já se divím, že přes těch 100 odběratelů nám stále zůstalo, za to vám chci poděkovat. Taky nevyšlo vlastně speciální video za to poděkování, což jsem vlastně sliboval i možná s nějakou hrou. Rozhodl jsem se, že to dám vlastně do tohohle z toho vítacího videa, co je jakože jsem zpět. Takže vám všem fakt chci velice poděkovat za všechnu tu podporu, co u vás mám. Dotáhli jsme to docela daleko, tohle je vlastně červen, pokud se nepletu, bude už 9. měsíc, co jsem vlastně takový gamingem na YouTube. Takže jako, já si myslím, že je to dobrý výsledek za to, jako za jakou dobu tu jsem, tak jako mít tolik lidí tady, no nic víc si přát nemůžu. Každopádně mám tu několik bodů, které by jsem si chtěl s vámi projít, co se týče natáčení, co nás čeká teď, co nás bude čekat v budoucnu, takže si to teďka nějak zrekapitulujeme. Takže první, co tu mám ve svých poznámkách, je Gothic 3. Gothic 3 je známá série tady u mě na kanále, s kterou jsem vlastně začal vlastně tady. Takže vlastně velká většina lidí je tady hlavně kvůli tomu Gothicu, mi docela přijde, ale možná se mýlím, možná to někdo i kvůli Outlastu a jiným sériím. To netuším. Každopádně, co se teda týče toho Gothica. Gothica jsme zakončili posledně ve Varantu a teď nás bude čekat Nordmar. Na videa se můžete těšit taky samozřejmě klasicky, středy gotiky, pátky mafie a neděle budou hororové. Budou nechávat prostě stejný režim, nebudu to nějak měnit, nebudu to pozměňovat, takže necháme to tak, jak to je. Jakmile dokončíme Nordmar v Gothicu, tak samozřejmě se chci přesunout na Forsaken Gods, což je vlastně DLC Gothica 3. Stále mě mrzí, že jsem se nedostal ke Gothicu 1 a 2. Možná to v budoucnu natočím, pokud se mi to nějakým způsobem podaří, ale jednu věc vám slíbím. Gothic 4 vám nikdy nenatočím. Takže to tak nějak, jako aby jsme si to ujasnili trošičku, protože já úplně Gothic 4 nemám extra v lásce. Mě to pokazilo, že jako dobře, dějová linka, no tak hrajete za nějakého pastýře a jako motá se to na jiném kontinentu, jako dobře, no tak Korinis byl zase v 1, dobrý, no tak, ale stejně nehrajete za toho hrdinu, maximálně tak na začátku, to je celý. Já bych předpokládal aspoň, že za něj budeme hrát, když je král a budeme velet nějakým vojákům do bitev a obsazovat aspoň ty ostrovy, ale hrát za nějakého pastýře, no to je prostě... No mám na to svůj názor, každý na to má samozřejmě názor svůj, ale ten vám neberu, ale já prostě ten Gothic 4 nebude. Další bod je Mafie. Mafie, ta nás ještě bude doprovázet po dlouhou dobu, co si teďka pamatuju, tak abych nekecal, my jsme teďka jsme dokončili 7. díl, pokud se nepletu, nebo 6. teď nevím, ale teď nás bude čekat, pokud se nepletu, kapitola Kněz
celkově nás to vyjde na 12 dílů, pokud dobře počítám Mafie, jak to jedu podle těch kapitol, ale nejsem si teďka úplně konkrétně jistý. Co bude následovat po Mafii, tak určitě bych chtěl natočit Mafii 2. To jako určitě, ale momentálně ve své knihovně nemám. A Cracklovou verzi se mi úplně schánět nechce, takže uvidíme, buď se to naskytne nebo ne. Pokud by náhodou Mafie 2 nevyšla hnedka po Mafii, tak potom vám udělám anketu a tam budou možnosti jiných her, což nějakým způsobem zmíním. Hlavně prosím, musíte sledovat ale Instagram, Twitter, Discord případně. Všechno prostě i na YouTube, Twitter, Instagram, Discord. Tyhle ty sítě, abyste tak nějak sledovali, snažím se prostě být aktivní často na všech, takže příspěvky nějaký prostě posílám. Dále tu máme náš milý Outlast, který já mám samozřejmě zamilovaný, dohráli jsme 1. To je vlastně pravda. Když se teďka nad tím zamyslím, tak vlastně Mafie, ta nám teďka jede a po dlouhou dobu, Gothic jede po dlouhou dobu, tak už jsme u 25. dílu, což je neuvěřitelný. To nás vyjde na takových 31, pokud možná dobře počítám, ale to Bůh ví. Nordmar bude trošku komplikovanější, než jsem to hrál doteď a no, bude to takový zajímavý. Ale každopádně, co se týče Outlastu, tak jsme vlastně dohráli už 1, DLCčko a momentálně hrajeme 2. Co bude následovat po dokončení Outlastu 2? No, Outlast Trials hrát nebudu. Protože to mě taky nějakým způsobem zklamalo, jak říkám, ale to je zase můj názor, někdo jiný na to má svůj názor. Ten má samozřejmě opět neberu, ale Outlast Trials si fakt nedáme. Tam ani nevím vůbec upřímně, já to nehrál, teda já jsem viděl jenom nějaký video, ale tam se ani nemyslím, že je nějaká příběhová linka, že je to spíš jenom převážně kvůli tomu multiplayeru. No, ale to bych kecal. Ale stejně mě to nějak nezaujmulo. Je to prostě jiný. No, takže vlastně co se týče hororových nedělí, tak by jsem prostě hledal nějaký hororovky, jako bylo vlastně First to Fathom, co jsem natáčel jednou, jakožto samostatnou hororovku. Akorát si hraju s tím zvukem jako posledně, že ano, aby to nedopadlo úplně stejně a nebyl to přeřvaný. No tak to se poladí. Už s tím umím trochu líp, s tím stříhacím, co používám, tak s tím studiem, tak už jako se někam posouvám, že ano. Takže by byly jenom nějaký jakože jednorázový hororovky potom. Pokud by se naskytla nějaká hororová série, tak samozřejmě by to byla série, ale zatím žádnou úplně vyhlídnou nemám, takže nevím ještě. Jak jsem říkal, speciální video za těch 100 odběratelů nebude. Teďka, i kdybych ho vydal teďka nebo natočil, tak mi to přijde hrozně blbý. Mně to přijde hrozně blbý z toho důvodu, že máme teďka zpoždění necelý 2 měsíce a přes to odběratelů je vlastně už ty 2 měsíce, jo, takže to jsem měl prostě už vydat předtím a tak prostě nepočítejte s tím, že by něco takového vyšlo. Spíš to budeme šetřit, až dosáhneme ty 500 třeba. No a samozřejmě taky se musíme nějak vyjádřit, jak jsem si to ve svým podstatě tu menší v uvozovkách dovolenou užil, že? No, samozřejmě zkušenost mi to dalo nějakou. Tak když mluvíte jako anglicky někdo, no, tak vám asi dá hodně zkušeností, obzvlášť v cizině a jste tam sami vlastně ve svým podstatě. Takže jako se chci s vámi podělit, že jako jsem si to nějakým způsobem užil, ale je tam to ale. Mně tohle to strašně moc chybí. Já musím se vrátit k tomu natáčení, protože mě by jinak už kleplo. To je prostě hrozný. No a tohle by bylo asi pro tohle video všechno, dámy a pánové. Já si myslím, že jsem ve zkratce řekl všechno podstatné, co jsem chtěl říci. Já si myslím, že je to fakt všechno. Ještě jednou vám všem chci velice moc poděkovat za vaši velkou podporu
viděl jsem, že i kvůli shortům, které jsem začal nově vydávat, prostě takový útržky, best momenty prostě ze sérií, je tam hlavně Outlast převážně, protože tam je to vtipný jako prase, ale takže vás tady vítám i na kanále, poněvadž se vás asi zřejmě nepozdravil ty nováčky, poněvadž já jsem potom jenom vydával jenom vlastně ty reelsy, shorty a pak už žádný video nevyšlo. Takže všechny vás vítám, všem vám chci poděkovat, že se stále se mnou tady držíte a pojďme to vydržet ještě do konce roku. A u dalšího herního videa zase ahoj!